Vážení pánové, milé dámy, na dnešní schůzce se budeme věnovat trochu takovému záhadnému pohybu Titanu, a sice jeho vzdalování od Saturnu. Měl jsem možnost v posledních dnech ho sledovat na Sedlčanské hvězdárně, ale pořád tam byl u Saturnu, nikam se nezdaloval. Tak jsem zvědav, jak nám vysvětlí tuhletu anomálii profesor Michal Křížek. Tak jo, tak moc děkuji za slovo. Já bych rád tady tuhle přednášku věnoval panu inženýru Janu Vondrákovi, doktoru věd, který je doktorem honorizem causa na pařížské observatoři. On už sice měl loni těch 80 let, ale díky covidové situaci se to neustále oddalovalo. Museli jsme mít přednášky tady z vlastních zdrojů, tak jsem rád, že kolega Vondrák přišel. Já jsem ho navštívil asi před 20 lety s takovou otázkou, když počítám vývoj sluneční soustavy, tak jestli se bere třeba souřadnice Jupitera tam, kde skutečně je, nebo tam, kde ho pozorujeme. Protože světlo z Jupitera letí k nám asi 45 minut, no a mezi tím se Jupiter mírně pohne, že jo? Tak teď jde o to, když newtonovská mechanika předpokládá nekonečnou šíření gravitace, tak co mám brát, jako tam, kde skutečně je, anebo tam, kde ho vidíme. No a od té doby jako jsem ho mockrát vyspovídával nejrůznějšími jako problémy a já bych mu rád předal teďka tady tuhle knížku, Honzo, jestli můžeš jít sem. Málo je možná známo, že pan doktor Vondrák má snachu velice slavnou, protože jako první žena získala Fieldsovu medaili. Jo? To je něco jako Madame Curie ve fyzice, tak snacha pana doktora Vondráka je prostě slavná matematička, která dělala ergodickou teorii a hyperbolický prostory, co nás také zajímá jako kosmologi, tak je to tady založený, Honzo. Uh-huh. Tak ti moc děkuju, že se s mě věnoval a tady ještě... Můžeš si dát tady do té vázy, jestli chceš vidět, já pak si je předat. No, tak... Pak až po skončení druhé přednášky bych vás pozval na malý přípitek a my se dneska budeme zabývat hodně Keplerem a jak známo, Johannes Kepler se zabýval objemy takovýchto těles, to byly začátky infinitesimálního počtu, ale bude to teda až po té druhé přednášce. Takže já jsem... je tam toho infinitesimálně málo. Tak, já bych poděkoval nejdřív panu Veselinovi Gregorjevovi z Ameriky a André Madé, to je druhý spoluautor našeho článku ze Švýcarska. A my jsme dohromady dali takový preprint zatím, An Alternative Explanation of the Rapid Orbital Expansion of Titan. A o tom vám teďka povím. Takže podle dat, která naměřila sonda Cassini, je střední rychlost vzdalování Titanu od Saturnu 11 cm za rok. Zatímco, když se použijí newtonovské modely, tak ty dávají jenom řádově milimetr za rok. Jo? Takže tam je obrovská disproporce. A pan Valery Lainey, který pracuje na pařížské observatoři, tak ten publikoval článek, kde se domnívá, že to rychlé vzdalování Titanu od Saturnu je způsobeno tím, že tam jsou uvnitř na vnitřních dráhách takové středně velké měsíce, zhruba velké asi jako Česká republika, několik stovek kilometrů, a některé z nich jsou v rezonanci a že ta rezonance způsobí, že ten Titan se vzdaluje takovouhle rychlostí, stonásobnou rychlostí. No tak my se domníváme, že
nějaký menší příspěvek by to mohlo dát, ale že hlavním příčinou bude lokální Hubbleova expanze, a pokud si Hubbleovu konstantu přepočítáte na vzdálenost Saturn-Titan, tak dostanete číslo, které je srovnatelné řádově s tou hodnotou, která byla naměřena, a to byla naměřena dokonce dvěma způsoby, jednak pomocí astrometrie a jednak pomocí rádiových vln, takže dva nezávislé výsledky potvrzují tady tuto obrovskou rychlost vzdalování. No a naše hypotéza je založená na tom, že naše galaxie a i celá sluneční soustava se zhruba rozpínají rychlostí řádově srovnatelnou s Hubbleovou konstantou. Já bych to ukázal na několika příkladech. Tak, já jsem tady avizoval toho Keplera, tak podle Keplerových zákonů by planety měly být pořád na stejných dráhách, jenomže oni migrují, to víme, že jo? Takže platí Keplerovy zákony. No, na delších časových škálách určitě neplatí. No a John Archibald Wheeler prohlásil, že jediný zákon je ten, že žádný zákon neplatí. Takže půjdeme na několik příkladů, které ukazují, proč lokální expanze musí platit, když platí globální expanze. Tak o globální expanzi, doufám, nikdo nepochybuje. To už naměřil Hubble. A tady je taková tendence říkat, že sice se vesmír rozpíná globálně, ale ne lokálně. Jo? A já vám ukážu teď, proč to jako matematicky není možné, že by se nemohl rozpínat lokálně. Takže myslíme si, že tohle je vesmír, tak a rozpíná se globálně, tak já ho rozdělím na dvě půlky, no tak aspoň jedna z nich se musí taky rozpínat. No tak třeba myslíme si, že se rozpíná třeba tadle taky samůže. No a tady tu rozdělím zase na dvě půlky, to bude horní polovina, dolní polovina. Tak zase alespoň jedna z nich se musí rozpínat, pak to rozdělím takhle můžu jít v podstatě infinitesimálně daleko, takže na malých škálách někde prostě se to rozpínat lokálně musí. Jiný příklad je tento. Podle našeho názoru máme takhle vesmír, tohle jsou jednotlivé galaxie a ty jednotlivé galaxie se také mírně rozpínají, i když to nemusí být zrovna přesně taková rychlost, jako je Hubbleova konstanta, ale je to doloženo daty, které naměřila paní Kristýna Martinez a vyšlo to v časopise Monthly Notices of the Royal Astronomical Society. A mléčná dráha podle naměřených dat se rozpíná rychlostí zhruba 1 km za sekundu. A když si přepočítáte Hubbleovu konstantu na poloměr mléčné dráhy, což je zhruba 50 000 světelných let, tak dostanete taky 1 km za sekundu na tenhle ten poloměr. Takže to je další argument. Jiný argument je tento. V našem okolí je spousta galaxií, můžeme si myslet, že toto je například mléčná dráha, tohle je třeba galaxie M31, M33 a tak dále, takže tohle pro rudý posuv se rovná se nula. A teď si myslíme, že galaxie se nerozpínají. Jo? A budeme se dívat do vzdálenosti z rovná se 2. Tak bychom měli vidět takovýto obrázek. A když se budeme dívat do vzdálenosti z rovná se 4, tak pokud se galaxie nezvětšují, tak byste měli vidět tohle. Jenomže pro z rovná se 4 takovýhle obrázek určitě nevidíte, že by tam byly takhle namačkaný a překrývaly se ty galaxie. Takže já se vrátím k tomuhle obrázku. Je takové, mezi kosmology panuje takové přesvědčení, že vesmír se rozpíná jako vánočka, ve které jsou hrozinky a ty hrozinky jsou jak galaxie a jak ta vánočka kyne, tak ty hrozinky se nezvětšují. Jenomže my tvrdíme, že se i ty hrozinky zvětšují, je to jednak doloženo měřením a je to doloženo taky třeba například tímto obrázkem.
Já si vůbec neumím představit, že když mám třeba galaxii, která má tady ta tři ramena, a teďka, že ta galaxie by se nerozpínala a nějaký prostor, nějaké fluidum by se zatím rozpínalo. Jo? To já si teda neumím představit, jo? Nějaké nehmotné fluidum, nebo co to je prostor. Jo? Já si myslím, že jako galaxie jsou součástí prostoru a ten prostor se prostě musí rozpínat podobnou rychlostí jako ty galaxie. Tak, co se týče sluneční soustavy, tak tam máme obrovské množství důkazů observačních i co se týče pozorovacích a i co se naměřilo. My jsme o tom napsali knížku dokonce, která má přes 300 stránek. A to, že se sluneční soustava rozpíná, tak na to už přišel McWhitney v roce 1933. Ve sluneční soustavě, kromě takových jevů, jako jsou slapové síly, nebo rezonance, nebo třeba zakřivený prostoročas, tak tam působí ještě i gravitační aberace, která může mít taky nějaký vliv na to rozpínání a zrovna tak třeba lokální Hubbleova expanze. Takže když bychom zavedli teda nějaké malé rozpínání do sluneční soustavy, které bude řádově rovno Hubbleově konstantě, tak se dá snadno vysvětlit takzvaný paradox mladého horkého slunce, protože sluníčko před 4,5 miliardami let, když vznikla naše soustava, tak mělo zhruba jenom 70% celkového výkonu. No ale je známo, že třeba teplota v mořích, když začínal život, byla 80 stupňů, jo? Tak jak by mohla být teplota v mořích 80 stupňů, když sluníčko mělo, dejme tomu, třeba, já nevím, 75% slunečního výkonu. Ta lokální expanze mohla způsobit velice velký orbitální moment velkých měsíců, jako je Titan, Triton, Charon a náš měsíc. Mohla způsobit nevysvětlitelné reziduum v pohybu Neptunu a jeho formování, protože Neptun vzniknul podle našeho názoru blíže, kde byla hustější hmota, a proto mohl nabírat zhruba 30 milionů tun z každou sekundu, aby se dostal na takovou velikost, jako má. Synchronní rotace Japetusu, to je měsíček, který je zhruba třikrát dál než náš měsíc, ale má synchronní rotaci. Pardon, desetkrát dál je než náš měsíc. Má synchronní rotaci, tak jak se mohl na takovou vzdálenost zesynchronizoval. Tak byl blíž a pak prostě zesynchronizoval se a pak prostě odcestoval. Řeky na Marsu. Na Marsu je v současné době průměrná teplota 63 stupňů, ale minus. No, jak tam mohly téct řeky? Jo, máme spoustu dokladů, že tam tekly řeky, když výkon slunce byl jenom, dejme tomu, 75%. A navíc Mars je ještě dál. Tady se říká, že to mohl způsobit skleníkový efekt, jenomže rover Curiosity v kráteru Gale tam nenalezl žádné něco jako vápenec nebo tak, kde by byl ukryt uhlík. Jo? Tam prostě nejsou žádné sloučeniny, které obsahují uhlík. Tohle je slapová katastrofa měsíce. Měsíc je velice daleko a vzdaluje se rychlostí, která je zase zhruba dvakrát delší, než vysvětluje newtonovská mechanika. Pomalá rotace Merkuru a jeho absence jeho měsíců. Merkur mohl se sformovat blíže sluníčku, tím pádem slapové síly ty rostou ze třetí mocninou, tak zastavili nebo zpomalili jeho rotaci a pak se prostě odsunul dál. Že planety migrují, to je taky jako docela dost známo. No a teprve nedávno jsem se dozvěděl z tohoto článku, že
také Titan migruje od Saturnu tou obrovskou rychlostí. Takže Titan má 5 teda měsíců, Mimas Enceladus Teis Dione Rea, a ty mají synchronní rotaci, to znamená, že pořád jsou stejnou stranou k Saturnu, jako náš měsíc k Zemi. Mají téměř kruhové dráhy, malé inklinace a jeden z těch měsíců Mimas, ten je v rezonanci s Theisem, 2:1 rezonanci, a potom slavný Enceladus je zase ve stejné rezonanci s Dionem. Ale ten další měsíc Rea a Titan nemají s ničím, s žádným z těch měsíců nějakou rezonanci. A nám se zdá, že jako tyto měsíčky jsou dost malé a na to, aby ovlivnili jako takovou, že by ten Titan dostal takovou rychlost, se nám to nezdá, já ukážu hned tady, proč se nám to nezdá, tak tady jsou hmotnosti a vidíte, že Titan je obrovské těleso, dokonce je větší než Merkur. A tady Rea má o 2 řády míň zhruba hmotnost a tady má pořád méně a méně. Tady je hlavní poloosa, Jo, on se ucpal počítač, jo. Takže já to vezmu znova. Takže tady je hmotnost, vidíte, že tyto měsíce mají velice malou hmotnost, ty, co jsou v rezonanci. Rea má o něco větší hmotnost a největší má Titan. Titan je větší teda než Merkur. Co se týče hlavní poloosy, tak tady je zhruba vzdálenost našeho měsíce a Rea je zde a zase tady je velká mezera mezi Reou a Titanem, takže když jsou tyto dva měsíce v rezonanci a tyto dva měsíce, tak se nám zdá, že by to za stolik nemohlo ovlivnit Titan. Když si spočítáte orbitální moment, tak tady se násobí hmota krát poloosa krát rychlost. Rychlost získáte snadno ze třetího Keplerova zákona třeba. A tady je vidět, že orbitální moment Titanu je o 2 řády větší než orbitální moment Rey. A tady tyhle mají velice malé orbitální momenty. Takže je to jenom 1%. Tak, teď se podíváme na to, proč, nebo jak se přišlo na to, že Titan by se měl vzdalovat jenom 1 mm podle newtonovské mechaniky. Tak, geofyzici nebo planetologové zavádějí takzvaný efektivní, bezrozměrný, slapový faktor kvality a ten se definuje jako 1/2 tangens theta, kde to je to tady v absolutních hodnotách a můžeš zavřít okno, zavřeme okno. A protože ten úhel je malý, tak je to tangencie v podstatě roven tomu úhlu, když je to v radiánech. A tady si představte například zeměkouli a tady je náš měsíc a tím, že měsíc působí na zemský pláž, tak se takto vyboulí a tohle je ten úhel theta. Tím, že náš měsíc se pohybuje pomaleji, než země rotuje, co se týče teda úhlové rychlosti, tak ta boule tady předbíhá pohyb měsíce. Zatímco kdyby ten měsíček byl pod stacionární dráhou, tak by se opožďovala ta boule. No a kdyby náhodou ten měsíček byl zrovna na stacionární dráze, tak ten, já budu říkat, slapový faktor není dobře definován, protože tady by ten úhel byl nula. Takže ten není definován. No a planetologové používají vzoreček, kam se dosazuje toto kvéčko a veškeré planety a jejich měsíce se dělí na 2 skupiny, které jsou ostře od sebe odděleny a ten faktor Q
Když nabývá hodnot mezi 10 a 500 pro planety, které jsou zemského typu a měsíce, zatímco pro plynné planety, teda hlavně ty velké planety, je ten faktor, slapový faktor, větší než 60 tisíc. Takže tady je obrovský rozdíl mezi tímto parametrem Q. No a ten odpovídající úhel, tady tento, tak pro planety našeho typu, nebo třeba měsíc a tak, je mezi 0,06 až 3 stupně, takže tento úhel třeba pro náš měsíc je tak kolem několika stupňů. Zatímco pro ty plynné planety je ten úhel theta menší než zhruba jedna úhlová vteřina. A to je tím, že například ten Saturn je z plynu, jo? Takže ta boule se v podstatě téměř synchronně točí s tím měsícem, jo? Že tam nedochází vnitřnímu tření takovému, jako když máte prostě zemský povrch. Tak, takže tady je ten vzoreček, který používají planetologové, a tohle je měřitelná veličina, a jak se mění hlavní poloosa děleno A, tady je teda ten neznámý Q faktor, a tady je hmotnost Titanu, tohle je hmotnost Saturnu, tohle je poloměr dráhy Saturnu, pardon, poloměr planety, tohle je velká poloosa a tohle je střední pohyb Titanu. Takže vidíte tady ještě jakýsi parametr bezrozměrný, kterému se říká love number, není to teda od slova láska, ale byl jakýsi geofyzik nebo geodet, love se jmenoval. A když to tam dosadíte, tak vám vyjde pro tuto naměřenou hodnotu vám vyjde ten faktor 90. Zatímco tady jsme měli, že pro plynné planety by měl být více než 60 tisíc, jo? Takže někde je chyba. Takže ta chyba je podle mého názoru v tom, že se opomíjí vzít v úvahu lokální Hubbleova expanze. Ukazoval jsem tady příklady. Takže máme Hubbleovu konstantu, nebo Hubble-Lemaitreovu konstantu, která je 70 km za sekundu na megaparsec. Když si to přepočítáte, tak je to 20 km za sekundu na milion světelných let. No a teďka to přepočítáme na velikosti sluneční soustavy, tak třeba jednu astronomickou jednotku proběhne světlo zhruba za 8 minut, to je tak 500 sekund. A tady je definice astronomické jednotky, takže tady mám 20 km za sekundu na megalight year, takže tady ten milion dám pryč a tady bude 0,02. Teďka sem dám rychlost světla a tady ta sekunda zůstane a místo roku dostanu tady rok. Teďka světlo uběhne teda vzdálenost jedné astronomické jednotky zhruba za 500 sekund, čili místo C tady dosadím 500 děleno jednou astronomickou jednotkou a ještě za sekundu. A tady tato čísla, když vynásobím, dostanu 10. Takže to je docela velké číslo. Zhruba Země by se měla vzdalovat řádově 10 metrů za rok od sluníčka. No a když si přepočítáte Hubbleovu konstantu na vzdálenost D je teda vzdálenost Saturn-Titan, to je teda ta hlavní poloosa, tak je to srovnatelná hodnota, vychází teda 8,15, zatímco naměřená hodnota je teda těch 11. Tady samozřejmě do toho mohou vstupovat ještě další jevy a ono je velice obtížné, když máte
jevy, které jsou způsobené slapy, rezonancemi, zakřivením časoprostoru, aberací, lokální expanzí, tak je od sebe odlišit, když jsou stejného řádu. Ale rozhodně Hubbleova lokální expanze tam může přispívat velkou měrou. Tak, podíváme se na některé systémy, které byly naměřeny. Tak vezmu lokální Hubbleovu konstantu dělená Hubbleovou konstantou. Tak pro soustavu Země, Měsíc, to už dokázal Yuri Dumin v roce 2003, že ten poměr je zhruba jednička. Pro soustavu Sluníčko, Země, to Weiya Zhang, ten je z Oxfordu, ten má dokonce tři nezávislé metody. Sluníčko, Mars, to už André Madde předpověděl někdy kolem roku 80, že ten poměr zase blízký jedničce. Saturn, Titan, na to se přišlo teďka, to je Valery Liney. Sluníčko, Neptun, Sommer 2015 a naše galaxie, to jsem tady o tom hovořil, Christina Martinezová. Takže, jak už jsem říkal, je několik dalších fyzikálních jevů, které můžou generovat tu lokální expanzi. A my bychom museli čekat několik století, aby se zjistilo třeba, který z těch jevů je dominantní. Takže závěr. Já dávám přednost principu kauzality před třeba zákonem zachování energie, protože Keplerovy zákony a celá newtonovská mechanika je formulovaná tak, aby platil zákon zachování energie naprosto přesně, ale porušuje to kauzalitu. Zatímco pro mě je priorita kauzalita. Jakmile máte nějaký dynamický systém, který se prostě vyvíjí v čase a je deterministický, tak je prostě porušená kauzalita. A to prostě newtonovský systém je. No, podle věty Emmy Noetherové, energie každého izolovaného systému je zachována, jestliže splňuje translační symetrii v čase. To, když se vám rozvírá ta trajektorie toho třeba Titanu, spirální trajektorie, tak tam samozřejmě žádná symetrie v čase není. Podobně další věta paní Noetherové říká, že budete mít zachován orbitální moment, pokud máte symetrii vzhledem k rotacím. Opět je velký problém třeba, kde vzali všechny galaxie ve vesmíru, ty se točí obrovskou rychlostí, obrovské úhlové rychlosti, a kde vzali ten velký orbitální moment. Takže já si myslím, že zákon zachování momentu je taky porušen. No a Einsteinovy rovnice nepopisují trajektorii Titanu, protože Einsteinovy rovnice jsou formulovány tak, že zákon zachování energie je zachován naprosto přesně, zatímco v té soustavě ta je izolována daleko od všech hvězd a kromě sluníčka, tak tam prostě dochází k porušení zákonu zachování energie. A úplně na závěr bych vám ukázal tady obrázek. Tady je Saturn, to byla nedávno konjunkce Jupitera se Saturnem. Tady je teda ten Titan, tohle je Rhea, tady ještě jsou nějaké malé tečky, které jsou teda ten Dione a tak. Takže mnohokrát vám děkuji, my jsme o tom napsali tady tuto knížku, od Saturnu tam teda není a od Titanu. A pak pořádáme s Jurijem Duminem konference. Příští rok už bude čtvrtá konference, začínáme přesně 21. září na rovnodennost. Takže děkuji za pozornost. Tak jo, Honza Marša. Mluvíš o porušení zákonu zachování vlastně energie. Malé porušení. No malý nebo nemalý prostě. Ano.
Je to porušení. Je to porušení. Neboli no. Ty, co se snaží o perpetuum mobile, ty jednou budou mít asi zřejmě úspěch. No samozřejmě, jako, že se vesmír rozpíná, to je perpetuum mobile, já si nemůžu pomoct, jako kosmický. To, no. Proč by to bylo perpetuum mobile? No, jak se rozpíná ještě zrychleně, jak se teď říká, tak kde se bere energie na zrychlení rozpínání? No, dark, potřebuju... energy, dark energy. No dark energy, no, ale no. Tak to je jako z bláta do louže, ne? No, to jako, není tak, když... A kde se bere dark energy? No, kde, no to se bere se, tady... To je otázka, kde se bere vesmír, pomalu by si kladl otázku. No ale skutečně, jako máš pravdu v tom, že zákony zachování energie, hybnosti, momentu hybnosti plynou z noetherových teorémů, prostě o symetriích. O symetriích. Translační a tak dále. Problém je zákon zachování energie v obecné teorii relativity, protože tam je... prostor zakřiven a tam nejsou žádné globální symetrie, ale přesto jsou tam určité symetrie, co se týče energie, no teď mi to vypadlo z hlavy, co je na pravé straně. Na pravé straně tenzor energie, hybnosti a momentu. A to se zachovává. Teda hybnosti a energie. Ano, ano. No, to je model, že jo? Nesmíš zapomenout, že to je model. Einsteinovy rovnice ale jsou model. Jenom jsem ti chtěl, Michale, říct, že no. Už byl jaksi porušení zákona zachování energie, když to byl zřejmě Pauli, nebo nevím teďka přesně kterých z fyziků, při rozpadu atomu, kde se jakoby nezachovávala energie, a byl to Pauli, nebo nevím přesně, to byste mi jistě pomohli, který řekl, musíme zachovat zákon zachování energie, musí platit a bylo tady neutrino na světě. Ano. Čili jak si zbavovat se těchto základních zákonů, zákonů zachování energie, hybnosti, momentu hybnosti a dalších, to by nakonec vedlo k tomu, že prostě vesmír vznikl z ničeho a ničemu bychom se nedivili. No, je knížka Vesmír z ničeho od pana Krause, Lorenza. No já vím, jo, ale, tady byl dokonce v Česku, že jo. Ale no, to je knížka, kde nejsou žádný vzorečky, že jo, no, takže já se opírám o vzorečky. No, můžu malou poznámku? No, jasně. A nedá se říct, že právě Hawkingův je právě příklad toho, kdy vzniká energie ne z ničeho, ale kdy vzniká kladná a záporná energie vlastně v tom časoprostoru a že vlastně veškerý součet energie, tedy kladný a záporný, je skutečně nula, tedy že skutečně vesmír mohl vzniknout jako fluktuace vakua, když se to takhle řekne. A jestli tedy ten zákon o zachování energie neplatí pouze lokálně, ale pokud ho vztáhnete vlastně i k tomu časoprostoru, to znamená, vzal byste do toho i ten časoprostor jako takový, tak vám vlastně skutečně můžou vznikat částice virtuální, nezrozený na základě těch záporných částic, jako se to vlastně děje při Hawkingově jevu, při vypařování černých děr. Na tohle neumím odpovědět. To se omlouvám. Tak. Jako ten časoprostor by tam hrál jakou roli? No přece vznikne záporná energie a kladná. Při tom Hawkingově jevu vlastně vznikají ty virtuální nezrozené částice, kdy vlastně část se dostane do té černé díry a část no, ale virtuální částice to ty neexistují. No ano, oni vzniknou z toho vakua. No dobře, tak... ten Hawkingův je postaven. No dobře, ale ten zákon zachování energie tam přece platí. On platí jenom v tom prostoru, ale když to vezmete i s tím časoprostorem, tak vám přece vzniká ta záporně energetická složka a kladná složka. Ale časoprostor není žádná věc přece, to je jenom relace mezi věcma. Časoprostor je skutečně podle mě věc, která vznikla jako fluktuace vákua. No fluktuace vákua, to je prostě kvantový jev. Ano, to je vlastně pole, ale časoprostor není věc. Časoprostor je hmotný v tom smyslu, že je tvořen hmotnými objekty. No, samé co. A relace mezi těmi hmotnými objekty, to je časoprostor. Ale časoprostor jsou relace, nikoli věc samotná. No, věřeš, prostě, že to je věc samotná? Tak... Ne, ne. Dokonce tak jsem četl takový anglický výrok, že no things, no space time. Prostě žádné věci, žádný časoprostor. To je sice pravda, ale pokud vlastně vznikne ten časoprostor jakoby kladnej a záporný... To znamená, ale a co by to bylo? Co by to bylo ten časoprostor? To by byla nějaké fluidum, to už přece... Něco v tom smyslu... Čili, a,
Čili se vracíme k absolutnímu prostoru. Odstraníme věci, odstraníme všechno a vznikne nám časovnost. Je vlastně nic, do čeho se rozprostí a ten časovnost. Tak já bych do toho vstoupil jiným dotazem. A sice není možný u Venuše vysvětlit to, že u Země, že Země měla podobný efekt, skleníkový efekt oxidu uhličitého v minulosti a ta teplota byla jenom kvůli tomu vysoká? No ne, jenom to vždycky mnoho jevů dohromady. Bylo, Země byla blíž sluníčku, proto samozřejmě skleníkový efekt. Tam jako můžou hrát roli slapy s měsícem, že jo, rozpad radioaktivních prvků a abych si dokázal navymýšlet spoustu věcí. Ještě tady dotaz? No, já nemám dotaz, spíš poznámku na pana kolegu bych navázal. Vy jste zmínil Hawkingův jev. Takže vy jste mě dal nahrávku, jenom poznámka. Rovely ve své knižce píše, že Hawking vlastně neříká, čím je ta teplota podle toho vzorce způsobena. Jo, to je poměrně jednoduchý vzorec, který je výslednici těch složitých rovnic a dá se vypočítat teplota a Hawkingova záření. A Rovely píše, že samotný Hawking to nedefinoval, ale podle jeho názoru ve vazbě na hypotézu smyčkové kvantové gravitace ta teplota Hawkingova vzniká tím, že na hranici černé díry prostě se pohybují zrnka samotného prostoru. Virtuálně zrozený částice. Jo? Takže znovu opakuju, Hawking na to nepřišel, přišel na to Rovely a definuje to takhle. Je to velice složitá otázka, takže jenom jako poznámku. No, to znamená, že tam na té hranici vlastně vznikne ta částice z toho, můžu vám to ukázat, mám to tady, z toho prostoru a tím samozřejmě se vypařuje ta černá díra, protože vlastně přeskočí díky kvantovým mechanickým jevům, tak překročí vlastně ten horizont událostí, tak tím pádem se ta energie vlastně dostane z té černé díry vlastně mimo tu černou díru a ta černá díra se postupně zmenšuje. Jsou to vlastně fluktuace váku jako toho časoprostoru, proto já si myslím, že časoprostor sám o sobě je časoprostorový kontinuum a že mezi částicemi pořád něco je, že není, že by tady byl jeden proton, tady elektron a tady nic. Ne, jsou tam pole, to jsou pole, kvantový pole. To jsou částice, to je energie. No, dobře, ale to jsou částice, pole má nulovou klidovou hmotnost. Normálně částice, co neexistuje pohyb bez hmoty a hmota bez pohybu. Prosím? Že neexistuje pohyb bez hmoty a hmota bez pohybu. To znamená, že má sice klidovou hmotnost nulovou, ale nikdy není v klidu. Ano, No ne, tak pole nemá žádnou. Definovat tam hmotnost je nesmysl, protože například se říká, že foton má nulovou klidovou hmotnost. Ale když nemůže být nikdy v klidu, tak nemůže ani prostě... Pánové mají tady asi velmi speciální diskuzi, která víceméně trochu vybočuje z přednášky, z tématu přednášky, taky asi necháme dohovořit a budeme se věnovat programu příštímu. Ne, to nemá vztah E rovná se na druhou, ten platí jenom pro částice, jenom pro relativistickou mechaniku, nikoli pro kvantovou předpoznání. Stavy E rovná se MC na druhou, kam nikde nemáte. Já to nechci komplikovat, ale toho Rovelyho dopovím. To dopovězení je v tom, že podle Rovelyho a smyčkové kvantové gravitace neexistuje vůbec nic z těch kategorií, o kterých hovoříme. Prostor, hmota, čas a tak dál. V nejhlubší úrovni reality na úrovni Planckových škál existují pouze kovariantní kvantová pole.
citace. No, dobře, ale to není... To je hypotéza, samozřejmě. Nesouvisí tady moc nesouvisí. S tím. Tak, jo. No, ale to přece nevylučuje, že by v hmotě nebo v tom časoprostorovém kontinuitu mohla vznikat hmota na základě toho, že vznikne současně záporně hmotná částice. Tím pádem sice součet bude nulový, ale v našem prostoru, v našem světě se objeví tedy ta hmota. Vemte si temnou hmotu třeba, jak obrovské množství energie je ve hmotě, kterou my vlastně vůbec nemůžeme popsat. No, k tomuhle tomu aktu dost, jak si přicházíme velmi zřídka, ale protože tahle diskuze by se asi prodloužila hodně dlouho a nás čeká hlavní přednáška, tak ukončíme diskuzi a pravděpodobně v kuloárech si můžeme všechno vysvětlit. Nebylo by dobré, když jsme kosmologická sekce, když se zabýváme vlastně kosmologií, tyhle ty problémy zase nanes někdy, jako třeba jsme to měli kvantovou gravitaci, tak prostě ten prostor, tyhle ty problémy. Jestli prostoročas je hmotný objekt, nebo je to jenom reac? Malou poznámku. V příštím roce jsou naplánovány dvě přednášky. Každý měsíc jsou dvě přednášky, 24 celkem. Takže je možný těch 22 přednášek vyplnit tímto tématem třeba. No, nemyslím úplně to vyplnit. To bychom odcházeli asi zřejmě trošku. Tak bychom mohli dělat diskuzi. Tak jo, tak snad to.